Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa, a tady jsem u Tomky. Čau. To je vedle mě Diesel CZR. No a my se teď dneska se vydáme, protože budeme dělat tuning seras, tak vám ukážeme, kde budeme místo konání a tohle video bude umístěno na naší stránku na Facebook a tak se tam můžeme vydat, ne? Jinak pojede se mapa, pojedeme, nemám roztáhlou tu mapu, tyjo. Pojedeme sem, přesně tady do toho místa. Takže budeme muset tady prostě po tady tý hlavní, no. Takže jedem. Tak já zde hoši. Maximálku nevím, kdo bude mít na rychlejší, myslíš, že Budeš mít ty. já myslím, že ty. No, já určitě. A co jinak bys tomu řekl ty? Já, co bych jsem tomu řekl, že jsem se právě teďko vysekal. Já taky. Potom bych jsem řekl, že na videu bude napsané asi nejspíš, když bude tuning seras. 360 bez nitra. Já vedu bez nitra 366 bez nitra. No, tak A- 360. A s nitrem 392. Tyhle, No. ta zatáčka je obtížná. Už jsem. A jsme tady. No, No, tak to nebylo moc hezký. já teprve dojezdím. Zapeřečeno až tady to je někde, no, v mysli. Tak tady budeme stát my. Pokud to možno, když sem dorazíte na sraz. což Nebo tady, doufáme, jak stojím já, tak to asi, no, tak asi nejlepší by bylo, kdybyste auta zaparkovali asi tak nějak, jako jsem to teď udělal já. Takhle a budou tady auta prostě v řadě. A bude se hodnotit nejlepší auto. Prostě... originality Yes. z ledu. Cože? Říkám, že podle originality a z ledu. Ano, nebude to jenom prostě to, že tady člověk přijede s Aventadorem, který je prostě, který si koupí za 10 000 bostů prostě Nechal ho tak, jak je. a nechá ho tak, jak je. Přesně. Myslíš si? Co jsme si potom ještě mohli, co jsme si ještě mysleli, takže bychom mohli dát tady na tý, tady jak jsem to ukazoval, tady jak je ta rovinka, takže tak jsme si mysleli, že bychom mohli udělat prostě tady po tý, takže bychom mohli udělat nějaký závod No, určitě. a možná potom pokud tak ve skupině a 2 skupiny prostě a udělat tady, jak je tady ten drak, anebo možná Burous, tak tam bychom udělali drak jakoby. A kdo z té skupiny vyhraje. A teď záleží, kolik vás přijde, že na ten tuning seras. Ano, takže my teda doufám, že to bude početnější než minule. Bylo přesně tak. Samozřejmě já jsem tady minule nemohl se toho zúčastnit, což bylo špatné. Přesně takhle tady budete mít auta. No a kdo vyhraje, tak Bude odměněn určitě. Nějakou odměnou, kterou zařídím, no, nebo pokusím se zařídit. tak minimálně mu zařídíme album na našich stránkách, kam budeme dávat jeho fotky. To je jedna věc. A možná druhá věc, ale to záleží ještě na dohodně, nebo lépe řečeno na mé finanční, jak to říct, na mojich finanční, Prostředcích. no, jestli se mi pan Vojtiček a jenom něco mluvám. Jestli se mi bude dařit mojima penězma, tak bych možná zařadil aj to, že by mohl mít nějaké z té božky navíc. Což si myslím, že by mohlo být super. No. No. To by mohlo. Se vrátím zpátky. Galardo, no. No, moje zkušenost. Zařvi s ním. Jsi říkal, že je uřvaný, tak Ale jako
má fakt šílený odpust, to musím uznat, jako. Když jako, Dragy dobrý. jako s ním stojím na místě, máš 4 metrů, držím ho, rozjede se to na těch 3000 otaček a pak to pustko pod tím metrem, jak to má odpust jak si. To Já jako, u Agery mám 2200. jako ho musím uznat, to Galardu, že v tomhle je jako fakt hodně. Ale jako nemám ho na to jen úplně na maximum, takže jsem zvědavý, že budu mít na maximum, co to bude. Co jsem teď koukal, tak už bych si asi teď mohl, možná Lanči dám do pryč, protože tu už mám hodně dlouho. Ale co bych si možná koupil tu Subaru Imprezu a potom bych si ještě koupil toho novýho Lancera 10, nebo jenom toho Lancera 10. No já uvidím, říkám, já. Ale první co půjde na řelok je Bohrák, protože... No já teďko mám teď úplně náhodná auta, já mám do toho Sciona, Porsche Cayman, Gallardo a Aventador vlastně. Aventador ten mi zůstává, akorát se rozhodl, Porsche Cayman si teď nechám na diamanty, ale jako rozhoduju se, jestli Gallardo nebo Scion bude pryč. Protože mám vlastně, jako sice nemuseli Bych být, možná dal spíš toho Sciona pryč. sice nemuseli být pryč, protože já mám ještě asi nějakých zhruba 12 slotů jako na auta, ale nevím. Momentálně nemám moc peněz ani, takže uvidím, jak to dopadne, protože mám v plánu si koupit asi nejspíš nějaké z těch nových aut, určitě. Možná toho Bavoráka záleží, jak dlouho to tam ještě bude, no. Tu trojku, GTS-ko. Ne, To je jedničkou sérii, anebo si budu kupovat potom něco, třeba z ní prodeje, jestli tam bude něco dobrého, co nezapneme. A ty ještě máš toho Nissan 370? Ne. Já ho prodal, jsem byl úplně na hovno. Tak Já to, jsem rozprodal postupně díly, tam byly nějaký ty 4 hvězdičky a... Počkej, pojď do hry, ti něco chci ukázat. Víš, jak mám toho Lancera, No, tak jsi viděl, ne, jak mám na tom kufru to, jakoby, a nevím jak to říct, takový ten velký, to turbo prostě a to. Víš to? aha, vím. Tyjo, tak to bylo asi tak jeden den to tam bylo. Myslím, že to docela i tam sedí na tohle. Škoda, tyjo, nemám pořád trojkový snížení, tyjo. Bych ho hned na to dal. Uvidím, no, teďka jsem tady zas po dlouhé době na tom metrovský uvidím, jestli je to náhodou nechytne zase na nějakou dobu. No, to je vždycky jak chvílkový, no, takový. Uvidím, jestli jo, nebo ne. Říkám, teďko možná budu mít 2 playsetky, takže uvidím, jestli je využiju tady, nebo akorát, že ještě musím zjistit někoho, kdo umí s playsetkama do networking. Cože? Ještě musím zjistit někoho, kdo umí s playsetkama do networking. Tam jdou pejsevky. Jo, ale pro nějak jenom přes polské ty stránky. A to já určitě. Aha. Kdo se jo, tyjo, ten polský umí. Nevím, Ota si myslím, že asi nevím. To říká někdo, ale nevím, co to. No nic, tak to asi tady z toho videa všechno. Dobrý, Takže sraz bude, kdy bude? no to bude napsané ještě ve videu, určitě. To bude napsané ještě v popisu, nebo v Popisu popisu. a určitě to bude napsané ještě na nějakým tom screenshotu na videu taky. A určitě i na stránkách, takže v popisku videa budete mít napsaný odkaz na naše stránky, internetový, na Facebook na stránku, která se jmenuje Need for Speed CZ, ne, Need for Speed World CZSK Fans. No, takže to je asi tady z toho videa všechno, ne? Určitě. Tak se mějte pěkně. Žijte zdravě. Sexujte, rozmnožite se a ahoj. Tak se mějte, no a tak příště.
já doufám, že teda účast na turných srazu bude větší než minule a doufám, že se tady nějak sejdem. Takže čau. Ahoj. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. Blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. It's like everywhere I go, my whistle ready to blow. Shawty don't even know she can get in it for the low. Told me she not a pro, it's okay, it's under control. Show me soprano, cause girl you can handle. Baby with stars, so then you come up in park clothes. Girl I'm new, so my Bugatti the same nose. Show me your perfect pitch, you got it, my banjo. Talented with your lips like you blew out a candle. So I'm using, know you can make it whistle with the music. Hope you ain't got no issues, you can do it. Even if it's no bitch, you never lose it. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow.